Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018. Cenu hejtmana Olomouckého kraje v kategorii osobnost cestovního ruchu získává pan Karel Kozluk. Já jsem tady nastoupil prakticky jenom jako brigádník. Dlouholetý průvodce ve zlatorudném skanzenu ve Zlatých horách, opravdový srdcař, člověk, který do zlatorudného skanzenu svým neopakovatelným výkladem a znalostmi přilákal tisíce návštěvníků. Byl jsem nadšený tady tím místem. 2004 jsem nastoupil už jako na pevné místo. Středověký hornický skanzen na řece Olešnici u Zlatých hor vám v místě zvaném Údolí ztracených štol nabídne k prohlídce repliku dobových zlatorudných mlýnů ze 14. století, časů největší slávy dobývání zlata ve zdejším kraji. Začal jsem se tady o ten skanzen starat a taky natáhnout co nejvíce lidí. Jezdili sem samozřejmě starousedlíci Němci, kteří potom, když zjistili, co tady je, tak byli nadšení z tohoto krásného místa. Tady se naučili totiž hryžovat a bohatnout pomaličku, že? Mnohokrát se pan Karel Kozluk mimo jiné zapojil i do prezentací Olomouckého kraje na veletrzích cestovního ruchu. Dolovalo se tady zlato až do roku 1993. Byly tady poměrně bohatý ložiska a jsou do dneška. Je tu celkem asi 48 prvků polymetalických rud. Město Zlaté hory postavilo tento skanzen, aby jsme ukázali lidem, jak se ve středověku zpracovávala ta ruda. V horní budově, které se říká stoupa, tak se ta ruda drtila na drobný štěrk. Ten se potom převážel do mlýnice. V té mlýnice se to pomlelo jak mouka. Teprve ta mouka se ryžovala klasickým způsobem ve vodě na pánvích anebo na ryžovacích korytech. V takové peci se to potom na dřevěném uhlí tavilo. A já jsem od vyryžování nebo vydolování té rudy, rozdrcení, pomletí, vyryžování, jsem si udělal 11-gramový slitek. Středověkým způsobem kolébka, zlatokopectví a podobně, Amerika je nesmysl. Zlatá horečka vypukla až 1862. My jsme je učili, jak se rýžovalo a jak se to tavilo a jak se s tím hamtilo a jak se potom bohatlo a podobně. V současné době už mu ale zdraví bohužel neumožňuje provádět další návštěvníky ve skanzenu. Je to v Evropě ojedinělá prostě stavba, kde jsou funkční repliky středověkých mlýnů, takže se přijďte podívat a taky si hlavně zarýžovat. Po roce 2000 tady byl nalezený unikátní kousek přes 35 gramů. Fantastický nález, prostě v naší republice se dá říct největší nález zlata. Není nemožné, že by se nemohl najít ještě větší. Já říkám, že ta koňská hlava tady někde pořád je. Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018.